Konečně vám a nazdar, já jsem Hort Rohlík a vítám vás u vyhlášení soutěže z minulého týdne, kde jsem se vás ptal na dvě věci. Za prvý jsem chtěl slyšet, jak jste vy přišli ke Hvězdným válkám, a to byla hlavní soutěž o hlavní cenu, kterou byl Star Wars Battlefront 2. A pak tady byla ta druhá soutěž, taková vedlejší, taková cena útěchy pro ty z vás, kteří prostě nechtěli se nějak rozepisovat, nebo jejich příběh nebyl tak krásný o tom, co pro vás znamenají Hvězdné války, tak pro ty je to soutěž o druhou hru, pro kterou jsem se nakonec rozhodl, že to bude Star Wars Starfighter. Tam ovládáte vesmírné lodě, což mi přišlo logický, protože otázka tam zněla, jak se jmenovala největší třída lodí ve Hvězdných válkách, pokud se nepletu nějak, tak zněla ta otázka. Takže máme tady několik výherců. Za prvý tu hlavní soutěž o Star Wars Battlefront 2 vyhrál Dexter Plays se svým příspěvkem, který za chvilku přečtu. A ten Star Wars Starfighter se utkají Petr Varga, Filip Miller, Gunkas.cz, Aleksandr Lačík a Ondřej Šokček. Na to mám tady připravený opět random.org, generátor náhodných čísel, kde si zadáme čísla od 1 do 5 a dáme čísílko vygenerovat. A vygenerovalo nám to číslo 3, což znamená, že Star Wars Starfighter vyhrává tady Gunkas.cz, takže mi napiš na Skype nebo mi napiš e-mail na lord.rohlík@gmail.com. To samé platí o Dexter Place. Napište mi a já vám dám kódy k těm vašim vyhraným hrám. Podíváme se tady na komentář, který vyhrál na ten Dexter Place koment. A ten je, tady je soutěž, 24 komentářů celkem. Jinak jako správnou odpověď jsem bral různé odvozeniny jako Superstar Destroyer, Superstar Dreadnought, Executor jsem bral a tak dál. Hvězdu smrti jsem z logických důvodů nebral, protože to není křižník. Tak, tady je Dexter Place, ale přiznávám, je to hodně subjektivní, mně se tenhle ten příběh líbil ze všech nejvíc. Pro mě Star Wars nejsou jako nějaké filmy, které pobaví a dva týdny na něj zapomeneš. Star Wars je pro mě koníček. Něco jako, jak když se sbírají poštovní známky, tak sbírám zážitky, které prožiju u sledování jejich filmů, čtení knížek, dokonce mám i dvě encyklopedie o postavách a vozidlech. Tohle všechno dohromady tvoří další svět, do kterého může člověk vložit cokoliv. I povídku o hodném Darth Vaderovi na straně rebelů s bílým oblekem. I já jsem napsal ve třetí třídě povídku ze světa Star Wars. Se psaním jsem problém neměl, ale chyby v tomhle textu budou říkat opak. Snad nehodnotíš gramatiku. Gramatiku nikdy nehodnotím. Povídka byla jinak, byla o jednom Sithovi, který měl 2-4 meče, nevím, co to má znamená, a ty ovládal silou vůle. Příběh neměl hlavu ani patu, ve zkratce přišel, zabil, odešel. Jinak celá série je ještě úžasná v tom, že se sice nesmí stát smyslem života, ale může ke smyslu života navést. Pardon. Tak je to moje dětství, to se prostě jinak říct nedá. I když poslední dobou nemám čas na knížky a vůbec zábavu, tak se mi povedlo minulý rok, domluvit knihovně v Uherském Hradišti, to je na Moravě, to vím, že je na Moravě, sraz mých kamarádů z bývalé školy i z Gimplu a podívali se na celou sérii filmů. Přestože je každý viděl 100x. A to je jeden z mých nejlepších zážitků v životě. Za ty roky mi prostě Star Wars přirostl k srdci. A tak to zůstane. A o čem byla ta moje povídka, se zeptal pro zajímavost. Tohle je přesně, co jsem chtěl. Krásný příběh ze života. Je tam to, že když byl malý, taky napsal nějakou s prominutím hloupou povídku. Je tam to, že se s kamarády sešli a zkoukli všechny filmy. Taky jsem to tak dělal s mým nejlepším kamarádem na Gimplu. Jsme si prostě pustili všechny díly Hvězdných válek za sebou. A bylo to úžasný! A tak, takže ano, naprosto se s tím stotožím a proto tohleto
tahle ten příspěvek pro mě vyhrál. A ten Gunkas.cz napsal tu nejpřesnější odpověď ze všech. Ano, takže si to zasloužíš, protože je to Executor Class Star Dreadnought. Nejlepší odpověď, která mohla padnout, zvítězila díky náhodnému generování čísílek. Gratuluju oběma vítězům. Opět připomínám, napište mi na e-mail. A když už jsem tady u těch reklam, tak mi píše Zony zprávě do nejlepší chvíle. Podívejte se na Zonyusův kanál, budete ho mít někde. Bude v popisku videa, to je jedna věc. Za druhé můžete najít na mém kanále, když otevřete hlavní stránku, tak tam jsou doporučený kanály. A podívejte se i na můj blog, protože píšu tam, řekl bych, alespoň já osobně si myslím, že jsou to celkem zajímavé články, kromě zhrnutí týdne, který je celkem jako obligátní o tom, co se na kanále Lorda Rohlíka v minulém týdnu stalo, tak tady mám nejoblíbenější seriál mého dětství, názor na konzolové války a jestli bude Star Wars Battlefront taková katastrofa, jako se tváří, myslím, ten novej Star Wars Battlefront. Takže určitě se podívejte na blog, najdete ho v popisku videa, nebo ho máte tady nahoře. Vítězové, vy se mi ozvěte na e-mail, protože jinak se s váma asi já kontaktovat nemůžu. A ještě jednou připomínám, že hlavní cenu o Star Wars Battlefront 2 vyhrál Dexter Place a vedlejší soutěž o Star Wars Starfighter vyhrál Gunkas.cz s naprosto nejlepší odpovědí ever. Tak jo, napište mi teda na e-mail a do té doby, než vymyslím nějakou další superinteligentní soutěž, která potrápí vaše mozkové závity nebo vaše kreativní myšlení, nebo prostě nějakou jinou oblast vašeho života, se mějte krásně a skládejte básně.